znova dvojku. Hej, ono! Výborně! Vidíš to, na to, jakou jí máš. Pojď, vidíš, to bylo ono. Znova, už jí máš. Bacha na tu nohu a jak ji položí, ty musíš. Máš 10, ty musíš, Paťo, po ní a na zem. Pojď, udej trojku a na zem. Dobře, super, ještě musíš. Vidíš to? Pojď, mamaši, na zem s ní. Mamaši, nohu, musíš, hned.